Jungmanova ulice, dolní část Václavského náměstí a náměstí Republiky. To jsou místa, kde budou během července instalovány dopravní značky se sdělením cyklisto se sedni veď kolo. Na těchto úsecích je tak velká frekvence chodců, že musí být ochráněny jejich práva, zejména se jedná o starší lidi nebo maminky s dětma. My máme těch stížností, neříkám, desítky, možná stovky. Podle spolku Automat, který podporuje cyklistiku v metropoli, je bezpečnost chodců ohrožena v malém měřítku, nikoliv, jak uvádí radnice Prahy 1. Jsme dělali 6 hodin sledování toho, jak se cyklisté v těch pěších zónách chovají, a v podstatě nám z toho vyšlo, že nějakým způsobem agresivně nebo nebezpečně se chová méně jak 5% cyklistů. Nařízení se dotkne cyklistů a řidičů elektrokol, kteří zde pravidelně projíždějí v nejvíce frekventovaném čase, tedy mezi 10. až 5. hodinou odpolední. Ti budou muset sesednout z kola nebo několik set metrový úsek objet jinou cestou. Náhradní trasy jsou vyznačeny a jsou k dispozici, takže ta možnost projet centrum na kole, ta nikterak nezůstane dotčena. Podle Vratislava Filera toto opatření vyžene milovníky kol na mnohem nebezpečnější ulice se silným provozem tramvají a aut. Část cyklistů začne ty pěší zóny objíždět ulicemi, kde jezdí tramvaje, to znamená Jindřišská, Vodiškova, Spálená, částečně i Smetanovo nábřeží. Důsledek bude ten, že to bude nebezpečnější pro všechny. Spolek Automat podal v dubnu tohoto roku žalobu na usnesení radnice Prahy 1. Soud však dal zapravdu první městské části. V tuto chvíli tak nic nebrání tomu, aby byly dopravní značky nejpozději na přelomu července a srpna instalovány. David Vilček, Televize Praha.